Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, vítám vás u dalšího Čtvrtku s Pedrem, který vyšel uh, 16.5. v 18.30, je to už po 30., je to jubilejní 30. díl, to znamená 30 týdnů už točím Čtvrtky s Pedrem a tentokrát je to poprvé, co mi nejde internet, <laughs> takže nebudeme moc reagovat absolutně na žádný dotazy, protože mi, hele, už asi jo, výborně. Každopádně, stejně jsem chtěl mluvit hodně o CraftConu, který proběhl minulý víkend, v podstatě. A mám spoustu zážitků, nebo spoustu takových jsem toho plné. Já každopádně jsem buď vydal, nebo vydám vlog. Já jsem ho natočil před chvílí, ale nejspíš ho vydám pro vás až zítra, až v pátek. Pro mě je to až pozítří. Ale opravdu říkám hned na začátku, že kdo nebyl na CraftConu, litujte, protože opravdu to byla nejlepší akce, na který jsem byl. A pardon, myslím si, že nejsem jediný. Uh, Čím bych začal, čím bych začal? Určitě bych začal tím, ať se podíváte na můj web, protože je tam možná už v tuhle chvíli nějaká obří galerie, pokud ne, bude tam během zítřka, nebo někdy by do konce týdne. Obrovská galerie, už mám tady, nebo obrovská. Mám tady připravené 200 fotek a neustále další nacházím. Budou tam i všechny videa, které objevím, jakoby na kterých se vyskytuju já, nebo nějaký motiv Pedro's Game, nebo něco takového. Takže pěkně v té jedné novince budete mít prostě všechny ty materiály o mě, takže se můžete podívat, jaký fotky jsem dělal, nebo udělal, nebo s kým jsem se fotil, nebo jaký videa, co, videa, co jsem dělal, nebo prostě když mě najdete, tak to najdete na té jedné novince. A taky jsem tam napsal jakoby report nebo takový článek o tom, jak probíhala sobota z mýho pohledu. Je to poměrně dlouhý, si myslím, docela to stojí za to, kdo, kdo třeba ho to zajímá, tak si to může přečíst. Není to odfláknutý, nebo ačkoliv je to napsaný jakoby na jeden zátah, není to žádný, že bych si to nějak promyšlel, tak, tak je to poměrně dlouhý, myslím si, že dost schrnující od rána až do večera v podstatě. Jak ten den probíhal, ta sobota, a byl to opravdu masakr. A hned po příchodu se tam na mě svalo brutální množství lidí. Opravdu, že asi přes hodinu a půl jsem se jenom podepisoval. A pak už to bylo takový mírnější, ale opravdu to byl neskutečný masakr. A jsem hrozně rád, že jsem tam jel, že, že jsem to viděl, že jsem tam mohl být, že jsem se tam s váma potkal. Myslím si, že většina z vás, nebo dost, ne většina, dost z vás tam bylo. A myslím si, že opravdu. Ta akce neměla obdoby. Uh, myslím si, že nejvíc, kdo slam já, já furt říkám, myslím si, že, myslím si, že, myslím si, že. Myslím si, že největším zklamáním jsme byli obecně my let's protože ti z nás, ti nejhorší z nás, mezi které se počítám i já, nebo který, který jsem já, se ani na přednášku nezmohli. <laughs> já jsem, to je to nejhorší, to je to nejhorší, jo, to jsem já, takže ne, neberte to tak, že já někomu říkám, že je špatný. Já jsem ten nejhorší teďkon. A ti lepší z nás se zmohli na přednášku, která ve většině případů, bohužel musím říct, že byla o ničem, co jsem tak pozoroval. Jo. Myslím si, že uh, absolutně nepřipravený prostě, jakoby, když to řeknu, přednášky, který jo, dobrý, asi, asi jakoby tý věkový kategorii nebo těm lidem, kteří tam byli, se líbí, já to beru, není na tom nic špatného, ale obecně pro nějakého dospělejšího asi diváka nebo pro někoho jakoby rozumějšího, to asi, asi musel být zklamaný. Říkalo mi to takhle dost lidí, co tam bylo dospělejších, ale na druhou stranu říkám, chápu, chápu, jak to je a paradoxně dle mýho názoru měl nejlepší přednášku týpek, co dělal křišťálový creepery, který to měl opravdu připravený, hezky tam mluvil a fakt to bylo pěkný, vydržel jsem tam u toho sedět, ačkoliv o tom skle nebo o, o takovém výrobě toho nevím nic, tak to bylo opravdu zajímavý a bylo vidět, že to je, že to je člověk, který se v tom vyzná a opravdu to bylo strašně zajímavý poslouchat. To jsem chtěl jenom říct, ale jak říkám, já jsem to nejhorší, to nejhorší zlo, že já jsem ani přednášku neměl, ačkoliv, ačkoliv jsem měl koncert, takže určitě to určitě najdete taky nějaký video, jak jsem tam vystupoval. Chtěl bych říct, že opravdu to nebylo připravené, bylo to opravdu improvizované, protože já původně jsem tam měl vystupovat, pak jsem byl nemocný. Tak jsem říkal, že asi ne, ale že si pro jistotu vezmu kytaru, že nemám nic připraveného a že jenom tak, když tak bych to zalepil. A co se nestalo, nikdo v podstatě, nikdo až na pár výjimek nepřijal, takže jsem tam nějakých 47 minut bavil lidi, nejenom hrou, ale i tím, že nevím, co hrát dál, takže <laughs> buď jsem něco hrál, nebo jsem brečel, že nevím, co dál a že už fakt nevím a tak. Takže tak, jinak možná, že bude nový už obrázek, to si ještě nejsem jistý. Uvidím, jak bude čas, protože je to dneska opět hektický, ta středa ta je vždycky hektická, ale dneska mimochodem už jsem nahrál vlog, už jsem nahrál Let's Play na Grunex, který asi dneska vyšel a už jsem nahrál i tohleto nebo nahrál tohle, takže dneska jsem hustej. A koukám se, jestli mi někdo volal, volal mi někdo na mobil. Třikrát mi někdo volal na mobil. Se podívám, kdo mi třikrát volal na mobil. A... Já to teď na chvilinku pauznu, protože to jsou docela důležitý hovory. A za chvilinku budeme pokračovat je hned, takže zatím. <laughs> No, tak nic, takže já jsem zpátky, protože oba dva lidi, co mi volali, právě hovoří, takže jim prostě za až za chvíli. Vzhledem k tomu, že se žena má asi za 15 minut vrátit se synem zvenku, tak radši už to donatočím. Ale jinak prostě organizátoři opravdu jsme kam jakou akci uspořádali, bylo to opravdu skvělé, nebylo tam nic, co bych mu mohl vyšíst. Uh, mám jediný takový jakoby, připomínky, co jsem posílal vlastně doktorovi, tak bylo to, že mi chyběla, jakoby, nebo že zpětně jsem si říkal, že asi oficiální autogramy jáda by byla lepší, aby se opravdu na všechny dostalo, aby to nebylo tak, protože mi přišlo líto, že tam některý let's playři, nebo některý hosti, jakoby, mě to tak možná přišlo, možná to tak nebylo, a mě to přišlo, že furt seděli vzadu, že vůbec nechodili jakoby ven mezi lidi, mě to prostě přišlo divný. Já jsem opravdu 90 5% času, který jsem tam byl, jsem trávil, jakoby, jakoby, když to řeknu takhle s váma, mezi těma lidma, protože o toho jsem tam byl, abych se tam sám potkal, jak jsem říkal, abych si tam potřeba ruku, abych se vyfotil nebo tak. A prostě přišlo mi to zvláštní. A myslím si, že je dost možný, že se na spoustu lidí třeba ani nedostalo. A ono, jak tam byly takové ty tlačky v sobotu, tak třeba možn... nejsem si jistý, že se třeba na každého dostalo, aby měl fotku s Gogem nebo tak. Prostě asi jo, ale myslím si, že oficiální autogramiáda by asi byla lepší a měla by lepší smysl ale jinak, jak říkám, to není, to není výtka, to je spíš takový jakoby postřeh, a ani ve finiši to tak nemusí být, takže to jsem chtěl říct. Jinak strašně znovu, už je to, říkal jsem to v Let's Play s Grunexem, říkal jsem to ve vlogu, psal jsem to na webu a řeknu to i tady, že opravdu strašně moc jsem rád, že spolupracuju s Grunexem, protože kluci z Grunexu jsou opravdu uh, neskuteční borci. Já, ne... <laughs> já si myslím, že opravdu, já se pořád opakuju, jo, mě už přijde, že dneska říkám po třetí v podstatě to samý, ale, ale strašně mi přišlo, že jsme si sedli, viděl jsem, že prostě ty lidi to umějí, že jsou to profíci, že prostě to umějí dělat, že. V tom umí chodit, protože ten rozhovor vlastně Homey dával z patra a vystřihnul ho tam tak hustě a v takovém stylu, že prostě se tomu nevyrovnali v podstatě žádný ty rozhovory, co jsem tam dál jiný. A prostě mělo to styl, mělo to, prostě ty otázky byly dobrý, bylo to dobře, asi to bude určitě dobře natočený, měli tam skvělou kameru a takhle. Prostě je vidět, že, že to jsou lidi, kteří se v tom pohybují a ten portál, ačkoliv už opravdu pro mě znamenal jakoby jeden z nejprofesionálnějších, nejprofesionálnějších takhle gamingových nebo pro gamingových portálů, když to tak řeknu, ačkoliv pro gaming Česká republika, uh, no nic to je na, na dlouhý povídání, tak uh, jsem věděl, že to je prostě jeden z nejlepších portálů, ale tímhle tím u mě opravdu sloupili o několik dalších x procent nahoru, že prostě bylo vidět, že ty lidi to opravdu umí, jak dělávali fotoreporty, já třeba v pátek jsem na Kraftkonu nebyla, jenom díky jakoby Grunexu jsem byl tak nějak v obraze, jak to tam vypadá, co se tam děje a tak takže za to bych jim chtěl hrozně odpojíkovat. I večer jsme jakoby pokecali v afterparty na hotelu a myslím si, že, že to bylo fajn a já, já, už jsem to říkal i v tom vlogu, ale já jsem získal takovou hrdost, nebo jsem nesmírně, nebo neskutečně hrdý i díky této tý akci na to, že zrovna s takovýmhle lidma já můžu spolupracovat a že to točím pro takový skvělý portál, jako je Grunex a to jsem chtěl prostě říct. A víc už bych jakoby Grunex nerozpatlával, protože myslím si, že to uslyšíte teď poměrně často. A myslím si, že i ve spoustě, očí některých lidí, ty ho to řekl úplnou hovadinu, ale já myslím, že to většina z vás pochopí, ten portál jako takový stoupnul tím, jak tam kluci prostě to měli zařízený, jak to tam prostě šéfovali, jak si to tam dávali a tak. Uh, poslední věc, kterou jsem i říkal v tom vlogu, je to, že opravdu smekám před Gogem. Všichni ví, že já, já jako nejsem ten typ, který by někomu lez do zadku, ale opravdu smekám před tím, jak si to tam zvládnul. Vím, že byl, musel být strašně unavený. Opravdu, já jsem to říkal přesně i v tom blogu, bylo to na něm hrozně vidět, ale prostě Windows to tam tak nějak, prostě jak nejlíp asi by to šlo, jak nejlíp to šlo podle mě v jeho možnostech nebo v obecně v možnostech, protože opravdu tam na něj byl vždycky kdykoliv kam sehnul neskutečný dav a prostě muselo to být na něj strašný tlak a myslím si, že to zvládnul, ale obecně všichni lecpeři si myslím, že byli super, jenom jak říkám mi mrzlo, že my... ale je to jenom možná můj, můj jakoby pocit nebo můj, můj, můj uh, nějaký zkreslený, nevím něco, ale přišlo mi, že některý prostě lidi byli furt zákulisí jo? A jakoby, nevím, no, přičem je to takový zvláštní, no. Jinak chtěl jsem říct, že mě ta akce hrozně nakopla, jo, protože uh, já se omluvám, vím že, vím, že toho teďka asi o tom kraftkonu bude všude hodně a pro lidi, kteří tam nebyli, kterých nejspíš bude většina, že jo, protože i když tam bylo 750 lidí třeba v sobotu nebo kolik tam bylo lidí, tak pořád je to strašný zlomek toho, co se na mě, co se na mě nebo na nás takhle obecně kouká. Ale chtěl jsem říct, že jakoby tyhle ty akce jsou dobrý v tom, že to pro získá ten, ten reálný pohled na to, že opravdu reálně to dělám pro někoho, koho to baví. Ho. Mě hrozně to potěšilo, že prostě tam byli lidi v mém tričku, kterých tam bylo neskutečně. Že prostě tam byli lidi, kteří opravdu řeknou, jo, Petro, na tvoje let's play a tohle. A prostě získá to najednou pro vás nějaký reálný podnět, reálnou hodnotu. Není to jenom tak, že já tady sedím a mluvím do počítače, pak to někam nahrajou na web a čtu si komentáře od někoho, jakoby je to strašně neosobní ten YouTube a tímhle tím to prostě pro vás získá ten osobní nádech a uvědomíte si a hrozně vám to připomene, že já to netočím tady pro počítač, netočím to pro nějaký YouTube uživatele, netočím to pro Facebook uživatele nebo lidi, co mi dali like nebo co mají u mě odběr, netočím to pro uživatele nebo pro nějaký lidi s profilem, točím to pro reální lidi, pro, prostě pro reální reálního člověka, nějakého jednotlivce, prostě pro každého z vás to točím a jak říkám, získal to pro mě prostě takový zase reálný nádech a myslím si, že v tomhle tom jsou ty akce hrozně důležitý a strašně mi to nakoplo. Já opravdu uh, se hrozně těším, až zase začnu hrát teď pořádně, protože teď, jak jsem byl nemocný a kraftko na tohle a tamto a furt něco, tak to jakoby úplně dobře nešlo, ale strašně mi to nakoplo, prostě celá ta akce, takže to jsem chtěl poděkovat. Chtěl jsem tady mluvit, zmínit jenom tu tour a nějaký ten kraftkem. Tam já samozřejmě bych chtěl aspoň na nějaký dny dorazit, ale rozhodně nebudu na celý. Já už jsem to říkal opět v tom logu, vím, že to říkal asi po 180, ale na kraftkem bych chtěl aspoň na jeden, minimálně na jeden turnus dorazit, ideálně aspoň na dva. A na turné rozhodně bych měl být asi v Plzni, aspoň na nějakou část toho programu a asi pak ještě nějaký jedno město, ale nevím, jak to vyjde časově, víkendově a. Nechci nic slibovat, já už bych se teď vrhnul uh, na nějaký ty komentáře. Uh, hm. až, tam, až mi to tam dojede protože mám strašně pomalý internet. Tady někdo píše, s tvým názorem na Ironmana absolutně souhlasím. Byl jsem na premiéře s kamarádem, já odcházel bez jakéhokoliv nadšení a nechtěl jsem mu to věřit a kamarád přesný opak. Ten to byl úplně pav. Začátek filmu z Blue Man in Blue World mi naznačil, že tohle bude super. Přesně tak, přesně tak. Fakt mě tou písničku dostali, přesně. mi ten člověk z duše. Tak od poloviny to šlo z kopce pro zrazení pravého záporáka z Pepru udělají borku. Vše, co ke Starkovi patře absolutně zrušený, jak se objevil, zajímavé jsou komentáře na cfdl. Sváta 53 Mně i na tom, jakoby by přišlo divný, že na jednu vodu musí nabíjet v oblek, i když měl super, super, mega ultra hyper luxusní nějaký obloukový reaktor v hrudníku, který vždycky ten oblek napájel, na jednu ho nenapájí, na jednu musí napájet pomocí nějakých kabelů ten oblek. Přišlo mi divný, že prostě v jedním ten oblek byl něco, vydržel nějaký výbuch, já nevím, co všechno i v Avengerech. A tady prostě přijde, já teďkon omlouvám se, že. že spoilerů, teda, no, to jsem asi neměl, ale tak, no to je jedno, prostě přijde týpek fakt s rukou a rozsekne ho já už jsem to říkal asi minulá, ale to nevadí, nic, jedu na nějaký další komentáře. Uh, aha, tady pozor, tady počkat, počkat, nějaký první, mat888, hm, tak gratuluju, ale, počkej, Zase někdo, kdo řekne první, co dodat inteligence malých dětí, Algvar. To prostě tady se rozůstá. Prostě já neřeš to, že někdo napíše první nebo druhý, ani na to nemusíte komentovat. A jak to říkali jednou krafák, i ty, co na to reagují, jako by obecně zase někdo první a tohle prostě jako Alvar, Nechci tím kámo schodit, ale prostě neřeš to. Já, mě by ani nenapadlo, jo, zase někdo první. Jako, to je taky, tím se rozjíždí zbytečný fame. Nechte to být, někdo to napíše, je to fuk. Tak. Václav Kous mi tady píše, super, děkuji vám za tento vydaný audiozáznam, budu raději poslouchat vás, než se koukat na sněmovnu a spícího Švanzenberka. Hm. Tak vtipne, ale fakt už jsem to říkal několikrát. Kámo, hej Vašku, změň si ten profil na nějaké normálního. Uh, huh, Iron Man 3, 3D. U dnešního dílu teda bylo vedro. BB7CF034, dobrý dik, dobrý dik. Sardza. Ej upírka. Hele, Pedro, i hraný filmy ve 3D jsou dobrý. Třeba Avatar. Ve 3D Avatar byl jediný film, který byl ve 3D super, podle mýho. Uh, ještě se mi líbily titulky u, u Nezvratný osud 5, nebo kolik to bylo. Smart Speed. Tak doufám, že se s tom kyně aspoň dobře najedl. Přesně tak. Velký popcorn, velká kola. Už jsem to tam hrnul. Takže, takže to rozhodně bylo, bylo hustý. Uh, huh. No, jinak po těch stránkách jsem se minule rozjel, no, to tady mi spousta z vás píše, s tím souhlasím, teď to tady nebudu přečítat a já už bych se to dneska asi ukončil, chtěl bych se dneska vyjít do 15 minut výjimečně, chtěl bych vám poděkovat za to, že pořád koukáte, rozhodně lajkujte, rozhodně pište komentáře, příští díl bude opravdu komentářový. teď se omlám, bylo toho hodně, dneska jsem to nějak nestihl, bylo toho dost, ještě ten internet nějak blbnul, takže jsem si to nemohl nějak pořád připravit, ale příští díl bude komentářový, takže se ptejte na cokoliv ohledně kraftkonu, ohledně točení, ohledně čehokoliv. A já vám strašně rád odpovím, příště opravdu se tomu budu zase věnovat jednou za čas. Děkuji vám, že jste pořád se mnou. Zajímalo by mě s vámi, kdo koukal na všechny tolky nebo kdo poslouchal všechny tolky, tak dejte like. Dejte like, pokud se vám tenhle ten tolk líbil, já to chci s vámi aby to mělo nějakých 15 minut. A já se samozřejmě nás budu těšit i příště, příští týden, nevím teď, co to bude přesně za datum. A rozhodně se dívejte na můj kanál, měl bych natočit konečně už nějaký GTAčko, tak, ale takže jo. Mějte se, těším se. Ahoj! <laughs>